Zdravím, já jsem Zelda a vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze hry Sword of Sandals. Tato hra bude velice krátká, protože já hnedka u třetího bossa jsem vždycky umřel, prostě. Já jsem pápa. Tak, máme nějaký ty peníze. Pokoupíme si armor, ty nejlepší boty. 430 toto. Tři tisíce. Tak vyzbrojenýho ho máme. Jdeme do arény. To se bude trvat. Bum. Bum. Jo. Dobře mi. Tak dáme strength, attack a defense. Tak koupíme si nějakou tu zbraň. A nemáme ještě na ní. Tak nic. Dáme si duel zase. Ještě jeden duel dáme. No, on má prak. Mě asi dá, no. Asi to vyhraje. No, může dát na critical runu. A to nedá. Sousedí vrtají. No tak. Ještě jedno se zdá, když takovou dostaneš. Ježiš, to je kláda. Dobře mi. Strange. A sakra, tak. Let me beat up to and relaxing I saw. I'm si relaxing. Tak, tady můžeme myslím na toto, no. Tak koupíme si kladívko. Kladívko. Čekajte chvíli. Tak a jsem zpět. A jdeme hezky do duelu. To nevypadá moc dobře. Má dokonce i štít. Ale nech se zabít. Krásně ta hloupa, ne? Bum. Pojď, urvi mu tu hlavu. Taky příště potknu.
No tak zabij ho už. Konečně. Máme Strange. Attack Defensive. Máme tu bose. John the Burge. John Burger? WTF? Si mě pojmenovat Zelda Kebab, teda v tom případě. Cože ono se může... No tak pojď. Pojď. Ještě. Ti nepomůže, teďka dělám. Taká smůla, jedno hápko. A vyhráli jsme, yes. A příštího videa, čau.